Poprvé, ale pořádně a zrovna takovéto krásné umístění. Moc gratulujeme. Obrovský potlesk, díky. Máme tady druhé místo v kategorii Mix Dance do 7,5 roku. TAD Crew SVČ. A to je tam strašidelný vlán. Moc gratulujem. Trošku se usměj. Díky moc, velká gratulace a velký potlesk. Děkujeme. Tak a máme tady první místo v kategorii Mix Dance do 7,5 let. Tak, Progress Mini, SVČ, Lipnik, Bečvou, What? Pojďte pěkně do řady, dostanete medaile, holky. No a samozřejmě i další pěkné a chutné dárky.